Vážení přátelé, kafrárna do vašich obýváků několikrát do měsíce. Tak zní naše nové heslo. Po absolvování oboru zpěv na Janáčkově konzervatoři v Ostravě se rozhodla pro studium operní režie na Hudební fakultě Akademie muzických umění v Praze. Pak se však vrátila do Ostravy, kde se v průběhu času stala šéfkou celého souboru Opereta Muzikál. Řeč je o našem dnešním hostu. Dámy a pánové, Gabriela Petráková. Dobrý den, dobrý večer. Tak, Gabrielo, v únoru jsme mohli slednout speciální přenos České televize s názvem 10 let muzikálu. Co to pro vás znamenalo, 10 let muzikálu? 10 let, to je taková poměrně dlouhá doba v lidském životě, je to celá jedna dekáda. Pro mě to vlastně bylo období po skončení první mateřské, do takového mého přelomového středního věku a je neuvěřitelné, jak rychle to s operetou a muzikálem v Národním divadle Moravskoslezském uteklo. Bylo to skutečně strašně rychlé. Nabité muzikálem, nabité operetou, různými zvraty, ale velice pěkné období. Je pro vás nějaké, samozřejmě těch představení je hodně a všechny jsou pro vás určitě specifické, ale je některé, na které vzpomínáte vyloženě s láskou, s oblibou? Mám jedno takové skutečně oblíbené a to je vlastně první takový velký muzikál, který jsme tady dělali v roce 2012. Je to muzikál Andrew Lloyd Webbera, Josefa, jeho úžasný pestrobarevný plášť, kde kromě toho, že tam vystupovali vlastně všichni členové souboru operety muzikálu a skvělí, úžasní naši kolegové i z jiných divadel, tak tam ještě na jevišti vystupovalo zhruba 40 dětí z operního studia Lenky Životské. A tam se stala taková zvláštní věc, která se jednou za čas na divadle stane, že se prostě stal se zázrak. Najednou to zkoušení začalo jít tak nějak, že všichni věděli prostě, co mají dělat. Všichni jsme byli na jedné cestě a svobodně jsme ji prostě někam kráčeli. A najednou jsme vytvořili něco, čemu se říká rodina. A ona funguje i v profesním světě. A tak tahle krásná rodina udělala krásné představení, který potom měla ještě svoji obnovenou premiéru. Dodnes na to strašně rádi vzpomínáme, kdybychom byli trochu mladší, tak si to rádi zopakujeme, ale je už to hodně let a už jsme, myslím, pro to představení, včetně těch malých dětí, které tam byly 8letý a dneska jsou to už velký dospělí cácory, tak jsme už do něj všichni na něj příliš staří. Takže to bylo takové přelomové představení, kdy se ten soubor tak semknul a začal fungovat rodině. A od té doby se snažíme s touhletou filozofií toho jako rodinného nějakého komunitního jednání i ve svém životě osobním, i v tom profesním, to tak jako kloubit dohromady. A to si myslím, že je to kouzlo, který pak umíme předat. Takže to přechází do toho osobního. Já doufám, že je. A spíš obráceně, že to z těch osobních životů dokážeme takhle jako prostě si předat mezi sebou vzájemně. A pak to možná předat i tomu divákovi. Aspoň doufám, že to tak cítí ten divák v hledišti. Pro mě je důležitá otázka, co vás na těch přípravách celkových, které se dějou, baví nejvíce? Jestli se to dá takhle jako u vás říct? Já vlastně nevím, co mě baví víc, protože ta samotná příprava té inscenace je... Já mám takovou dvojitou povahu. Jedna je introvertní člověk, který prostě je rád sám a rád se ve věcech ponímá, jestli je tak jako analyzuje a pak se zase skládá zpátky dohromady. Což je ta přípravná část té věci, kdy si to potřebuju rozebrat na prostě takové úplně ty základní ty součástky, na ty molekuly a pak z toho skládám zpátky dohromady něco skrz sebe novýho. A pak mám takovou druhou část z toho extroverta, který je rád mezi lidmi a rád komunikuje, rád ty lidi prostě strhne za sebou. A to je ta část, kdy jdu s těmi herci, zkoušíme to a jsme v dialogu a povídáme si a zkoušíme, co by bylo nejlepší. A obojí má něco do sebe. Já si myslím, že to totálně jako mě naplňuje tady tyhle ty dvě polohy úplně perfektně.
Já, jak vás tak jako teď pozoruju, já si nedovedu představit, že byste třeba jako řvala. Děje se to? No já se osobně domnívám, že někdy řvu, ale kolegové říkali, že to není řev. Takže dokážete být ráznější. Jo, já přísná být umím a dělám to nerada, protože si myslím, že jsme všichni dospělí lidé a že je to vždycky věcí nějaké domluvy, ale myslím si, že ten náš soubor už mě natolik dobře zná, že už spolu můžeme vycházet vždycky dobře. Ještě mám otázečku, jestli, protože vždycky jste za tím režijním pultíkem, že jo? Zahrála jste si vy přímo někdy v nějakém představení, třeba, že přiletíte jenom jako keř nebo něco takového? Jo, něco takového to bylo. To mě obsadil kolega Lumír Olšovský. Aha. Já osobně si myslím, že to udělal proto, aby se mě zbavil. Tak mě obsadil do muzikálu autorského Phantom Londýna, kde jsem dělala pobočnici, ten keř, jsem dělala pobočnici královny Viktorie, jítce Zelenkové, jsem dělala takovou nějakou, že jsem mi nesla noviny nebo něco takového. A pak mě tam ještě, protože to bylo málo, pořád jsem do toho moc kafrela, tak mě ještě svěřil takovou docela složitou choreografii. A já jsem se ji naučila. A vlastně do té doby, než jsem potom čekala druhé miminko a už jsem nemohla tancovat, protože jsem se jako bála, abych jim to nekazila tím, že se bojím, tak jsem si zahrála v muzikálu Phantom Londýna do dneška vlastně moc o něm nevím, protože jsem měla tolik svých starostí, že mám teď dlouhou sukni a kluskou podlahu. Takže jsme vás mohli vidět i na těch prknech. Mohli. Krásné. Jak vlastně teď ta doba je taková, jaká je, tak jak jste muzikálovali v tomto roce? My jsme toho stihli poměrně dost. My jsme hned na začátku sezóny, a tuším, že nám to vyšlo úplně, tak, jak se říká, kozími vrátky, odpremiérovali muzikál Květiny pro paní Harrisovou, což si myslím, že se do budoucna zařadí mezi takové moje opravdu další srdcové muzikály s Haničkou Fialovou v hlavní roli, tý paní Harrisový, což je takový krásný komorní příběh o uklízečce v poválečné době ve Velké Británii, která se zamiluje do šatu od Christiana Diora. Ano, ano. Protože prostě něco krásného. A rozhodne se, že si je koupí a podnikne takovou svou cestu za snem do Paříže, do salonu Christiana Diora, a skutečně se jí to podaří. Má to takové krásné vyústění. Ten muzikál, to potom nechci to úplně jako vyspoilovat, ale tohle se nám podařilo odpremiérovat. Zahráli jsme první premiéru a jednu reprízu, takže dvě představení, a potom nás zavřeli, takže už jsme dál potom nehráli. Jako divadlo, ne vás. Jako zatím divadlo, ano. A předtím jsme ještě stihli uvést koncert pro zdravotníky, protože jsme se tak naivně domnívali, že třeba ta vlna té pandemie už by mohla být třeba poslední a že už bychom se mohli vrátit do normálních životů, což se nestalo, ale my jsme chtěli poděkovat těm zdravotníkům vlastně za to, co v té době udělali, takže jsme uspořádali takový koncert děkovný s názvem Děkujeme. A v průběhu, v té době vlastně, kdy už divadla byla zavřená, tak jsme nazkoušeli autorský muzikál na harpagonské téma. Takový dárek vlastně nám všem i k těm 10 letům muzikálu, ale především je to dárek pro kolegu, který už přijde pozdě tím pádem, protože náš kolega Libor Olma slavil 60. narozeniny. A my jsme se rozhodli ho takhle obdarovat krásnou rolí, ušitou mu přímo jako na tělo. Tak to už bude k 61., když bude dobře, doufáme, klepu to na dřevo. Každopádně dárek, to bude hezký. Paní Petra, a ten koncert. Ano? A koncert. Ano. Paní Petráková, já děkuji, že jste si na nás našla čas. A hlavně budeme se těšit na další a další muzikály, které tady pod vaším vedením budou vznikat. A doufejme, že se vám budou ty muzikály dále a dále líbit a že budete stále chodit. Naším hostem byla Gabriela Petráková.